Jo, tak se potom domluvíme, když tak mě zavolej, jo, potom nějak rozprodám na orgány nebo něco. Nějak to spolu domluvíme. Čau. Dámy a pánové, vítejte mýho dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na Akinátora. Akinátor, pokud ho znáte, ten už tady nebyl hodně dlouhou dobu. A myslím si, že v neposlední době vznikl nějaký update, kde můžeme hádat i některé další věci, než jenom lidi. Takže bych si to šel dneska vyzkoušet. Jdeme na to. Takže jo, jsme přímo ve hře. Nebo ve hře. Fakinátorovi. A tady hned si můžeme vybrat, kterou chceme vlastně věc hádat. Máme na výběr, že se můžeme vybrat z lidí, potom věcí. Svět je plný lidí, věcí. A o něm si budeme povídat přeci. A potom zvířat. Já bych chtěl dneska zkusit uhádnout nějaký věci, které mám třeba v pokoji. Jo? Takže si myslím, že bych mohl jít na to. Zkusil bych tam dát třeba svůj mikrofon, protože si myslím, že by to mohlo být zajímavý. Pokud to uhodne, dobrá práce. Pokud ne, špatná práce. Každopádně my jdeme na to. Můžeme to vypnout? Samozřejmě, můžeme to vypnout. Váží to víc než 20 pounds? Jako víc než 10 kilo? Ne, neváží to víc než 10 kilo. Je to rektangulár? Nevím, co je rektangulár. Je to většinou pro holky? Ne. Můžeme si s tím hrát? Jako jestli chceš, tak si s tím můžeš hrát. Ale většinou si s tím nehraješ, většinou s tím děláš jako nějaký jako reálný věc, nějaký skutečný, takže probably not. Je to objekt, jako je to věc? Ano, je to věc. Je to připojené k drátu? Ano, je to připojené k drátu. Vydává to zvuky? Ne, nevydává to zvuky. Obsahuje to nějakou tekutinu? Ne, neobsahuje to tekutinu. Dokáže to jakoby svítit nebo zářit, jakoby dalo by se říct, vyzařovat světlo? Jelikož já nevím, jestli tady tohle se počítá, ale já tady v tomhle z toho mikrofonu mám ještě nějakou ledku, jakože nějaký světýlko, který mi ukazuje, jestli to je zaplý, tak bych řekl, že asi ne, protože to nesvítí jako přímo, chápete? Patří to do pokojových místností, nebo prostě do pokojíčku? Ne, nepatří. Můžete to dát kamkoliv, že jo, můžete to dát do kuchyně, můžete to dát do nějakého studia, můžete to dát všude možně, můžete to dát třeba na chodbu, mě to je úplně jedno, že jo. Nebo si můžu udělat prostě vlastní studio venku, chápete? Vyzařuje to teplo? Hele, takže. Řekl bych, že ne, protože ten můj není nějak horký, takže asi ne. Má to většina lidí? Hele, můžeme říct, že jo, protože většina lidí používá mikrofon. Co kecám? Většina lidí používá telefony a ty obsahují mikrofony. Ale jestli myslíš přímo tady tohle, tak to většina lidí nemá, ale jako můžu říct, že probably, jakože asi jo. Asi bych řekl, že to většina lidí má. Funguje to tím, že na to zmáčkneme? Jako tím, že na to zmáčkneš, se nic nestane, že jo? Když udělám tady tohle, tak se nic nestane, ale když to zapneš, tak by to mělo fungovat, ale tady žádný čudlík není, že jo? Takže ne. Je to něco, co nosíme? V žádném případě, kamaráde, nenosíme to. I když jsou takový mikrofony. Hele, já se vrátím zpátky, já tam dám práblbly, jo? Můžeme to nosit tady prostě takhle na košili. Zapojujeme to. Ano, zapojujeme to. Je to od Puerto Rico, nevím, co to znamená, ale není to od Puerto Rico. Je to menší než tenisový balónek. Není to menší než tenisový balónek. Pochází to z Ameriky. No tak to fakt nevím, kámo, odkud to pochází. Nevím, jestli to pochází z Ruska, fakt nevím. Je to vlastně, skládá se to ze dvou částí. Neskládá se to ze dvou částí. Obsahuje to baterie. Tady tohle se neobsahuje baterie, ale pochybuju, že většina jako mikrofonů obsahuje nějaký baterie. Je dost možný, že prostě jsou nějaký mikrofony, které mají baterie v sobě, ale tady tohle to a většina mikrofonů, který prostě seženete volně na internetu a všude možně v nějakých shopech, obchodech, neobsahuje baterie v mikrofonu, takže ne. Obsluhuje to prostě jako lidi, když jdou do vesmíru, nebo prostě... No, možná to s vesmírem nemá nic společného, možná tam je něco jenom s místem, ale asi ne. Takže kamaráde, řekl bych, že se mýlíš, protože já tady mám obrázek takových jako sluchátek s mikrofonem. Jako je tam mikrofon, ale není to úplně specifický, řekl bych. Takže kamaráde,
Řekl bych, že jsi prohrál, že jsem tě jako porazil, že jako na první šlupu nebudu mu tam dávat další šanci, ale prostě tady tohle je Akinátor, ten by měl vědět všechno, ten by měl vědět jak všechno funguje, takže mu nebudu dávat druhou šanci, bohužel se ti to nepovedlo, kamaráde, bohužel nic se nedá dělat, nedá se nic dělat. Tak a dneska ještě dáme jednu část, uděláme si tady průzkum toho, jestli dokáže uhodnout nějaký zvíře. Já nemám sebe menší tušení, co bych mu mohl dát. Mohl bych mu dát nějakýho ohnivýho mravence, nebo něco takový. To by nemuselo být špatný. Napadlo mě morče, ale to by bylo moc jednoduchý. Ale ohnivý mravenec by nemusel být vůbec špatný. Teda nevím, jestli se vole hmyz vole počítá do zvířat. Dobře, najdeme si nějaký informace o ohnivých mravencích a podíváme se na to, dáme mu to tam prostě. Dobře, dáme tam normálního mravence. Tady prostě mravenec obecný. A zkusíme z toho vyvodit nějaký informace, uvidíme, jestli to uhodne, nejsem si tím jistý, ale uvidíme. Takže, má tvoje zvíře 4 nohy, to bude asi něco jako pavouk, že? To asi nebude mít 4 nohy, bude to mít 8 noh. Já nevím. Ne. Má jich 6, takže ne. Žije ve vodě, nežije ve vodě, má skřídla, no normální pavouci, vole, co zase kecám, kámo. Normální mravenci nemají křídla, takže ne. Jako nepočítám královnu, myslím prostě mravence. No, má tvoje zvíře nohy? Ano. Můžete vytvářet pavučinu? Ne. Je dost možný, že možná existují nějaký druhý. Asi těžko, si mám prdel. Je to hmyz? Ano, je to hmyz. Je tvoje zvíře rozeznáváno jako král nebo královna? Ano. Nevím, co je, vole, ferocious, vole, ale dávat nevím. Je tvoje zvíře bílé? Není. Nachází se tvoje zvíře v podvodních jeskyních? Jako... Probably not. Je tvoje zvíře co je felin, vole? Co to je, kámo? Co se tady zase vymýšlíte? Feline. Kočkovitý. Proč? Felin, vole, proč to není třeba... Ketnos, vole, nebo něco takovýho, chápeš? Má dvě dlouhé nohy? Já nevím, jestli má dvě dlouhé nohy. Jako má 6 noh. Ale jestli má dvě dlouhé nohy? Dám, že ne. Asi ne. Má špičaté uši? Já nevím, co jsou uši, vole. Když jsem podíval na ten obrázek, vole, co byste řekli, že jsou uši? To jsou nějaký tykadla, vole, jestli tady prostě má nějaký uši, já nevím. Má uši? Nevím, jestli má uši, fakt nevím. Může být nalezeno kdekoliv? Ano, může být nalezeno kdekoliv. Je spajky? Jako jestli je špičaté, nebo... Takže... Ne. Není. Umí se tvoje zvíře plivat? Dobrá práce, fakt, měl bych se jít léčit. Takže si umí plivat. Řekl bych, že ne. Je tvoje zvíře... A co se, kámo, slovíčko, který neznám? Rodent? Rododendron, vole. Hlodavec? Není to hlodavec. Je tvoje zvíře immobile? Nevím, co je immobile. To bude asi jako nemobilní, jakože prostě, že není normální, nehybný. Jo takhle, tak to není, kámo. Je tvoje zvíře hlasité? Není. Může být použito většinou lidmi? Ne. Má tvoje zvíře kudrnatou srst? Jako... Řekl bych, že ne. Se na to podíváte? Ne. Takže ne. Kámo, cože? Dobrá práce, kamaráde, ale počkej, co to je za druh? Jak se to řekne latinsky? To je Lasius niger, vole. Já tady chci Lasius niger, já tady nechci Myrmicalubra. Já chci prostě Lasius niger, vole. Já chci tady toto, kámo. Dívej se, jo. To je prostě... To je to, co vlastně my hledáme, že jo? Takže dalo by se říct, že možná se to neuhodlo, jako... Myrmica rubra, vole, co to jako je, kámo? Ukaž mi myrmicu rubru. Jo. Myrmica rubra, také známá jako evropský ohnivý mravenec, nebo známá jako červený mravenec. Je to prostě tady tohle, to jsem mu chtěl dát původně. Ale pak jsem dal normálně lesního mravence. Takže nevím, jestli se to dá počítat, jako že to uhodl. Jako je to mravenec, ale není to přímo ten druh, kámo. Není to úplně jako ten niger, vole, nebo co to bylo. Takže takhle. Dámy a pánové, já myslím, že jsme v dnešním díle splnili to, co jsme chtěli.
Pokud se vám tady tohle video líbilo a chtěli byste třeba například víc videí z tady tohohle z toho divného zákoutí světa internetu, dejte mi vědět, napište nějaký pěkný komentář, dejte palec nahoru, dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím čau.